Priatelia, vítajte pri 31. pokračovaní podcastu Cesta za šťastím. A ešte predtým, ako vám poviem, o čom bol ďalší rozhovor, tak na úvod by som chcel povedať pár vecí. Jedna z nich je, že na projekte Cesta za šťastím pracujem na novom dizajne loga a taktiež na tom, kam bude smerovať celý projekt. Kam bude smerovať a nové logo uvidíte pravdepodobne na začiatku nového roka. Takže myslím si, že sa máte na čo tešiť. Takisto budú vytvorené uzavreté skupiny, kde sa budete môcť aktívne zapájať. A je to z toho dôvodu, aby tento projekt trochu viac napredoval a mal väčšiu hodnotu pre vás. Toľko k nejakým novinkám projektu. Taktiež vám dáva možnosť, pokiaľ tu je niekto, kto by sa chcel zapojiť do projektu Cesta za šťastím, tak ma môže kľudne kontaktovať. Určite sa mi pomoc zíde a pokiaľ vám dáva tento projekt nejaký zmysel, tak kľudne mi napíšte. Hľadám nejakých korektorov, po prípade niekto, kto mi vie pomôcť so zvukom, tak ma môžete kľudne kontaktovať. A je to z toho dôvodu, aby tento projekt napredoval ďalej a hlavne zlepšoval kvalitu. A hlavne zlepšoval kvalitu pre vás. Ako budete dnes počuť, tá kvalita zvuku opäť nebude nejak extra dobrá, ale o to viac bol ten rozhovor kvalitný. Radím tento rozhovor medzi jedné z najlepšie, aké som doteraz mal za tých 31 dielov a vyše jedného roka práce. Rozhovor s Pavlom Kučerom bol viac do hĺbky, trochu viac o živote a hlavne o tom, ako nás ovplyvňujú rituály v živote. A myslím teraz prechodové rituály napríklad do dospelosti alebo uznanie puberty. A sú to témy, ktoré ak niekomu poviete, že rituály, tak sa chytí za hlavu a vidí nejakého šamana, ktorý tam poskakuje s nejakou palicou okolo ohňa. A vôbec to tak nie je. Myslím si, že rituály majú v dnešnej dobe veľký význam. A to z toho dôvodu, aby sme sa stali dospelejšími a viac zodpovední za svoj život. Každopádne chcem, aby ste si vytvorili svoj vlastný názor na túto tematiku. Takisto sme preberali tému, ako je dospelosť. Či sme skutočne dospeli a či sme závisli na svojich rodičoch, alebo či sme závisli na tom, či nás niekto pochváli alebo nepochváli a podobne. A to sú témy, ktoré ma momentálne veľmi zaujímajú a vnímam, že sám mám na čom pracovať. Ale môžete samozrejme sami posúdiť, či to tak je, či to tak nie je aj u vás. Posledná vec je, chcem vás poprosiť, pokiaľ vám tento podcast dáva nejaký zmysel a napríklad tento rozhovor sa vám páči, tak neváhajte ho zdieľať medzi svojimi priateľmi, po prípade na sociálnych sieťach. Ďalšou formou, ako ma viete podporiť, je hodnotenie, teda na Apple podcastoch. Takže kto počúva tento podcast na iPhone, tak dajte tam pár hviezdičiek a možno pár viet, či sa vám ten projekt páči, alebo vám dáva zmysel, alebo vám nedáva zmysel. Je to samozrejme na vás. Posledná forma, ako ma môžete podporiť, je poslaním nejakého daru na účet, ktorý je uvedený v popise tohto dielu. Dobre, trošku dlhší úvod, ale môžeme ísť do zvučky a poďme na podcast s Pavlom Kučerom. Premýšľanie o tom, čo je to šťastie a hľadanie odpovedí, ako byť šťastný v dnešnej dobe. Moje meno je Richard Čaja. Vítajte v podcaste Cesta za šťastím.
Na začiatok vždycky začínam teda tak, že ja väčšinou nechávam ľudí, aby sa sami predstavili. Ja mám teda niečo o tebe naštudované, počúval som tvoje rozhovory, čo si robil aj pre Mužomeska, aj pozrel som si, čo robíš, ale povedz ty sám, čo by si povedal o sebe, čo robíš. Jo, a dlouhý představení nebo krátký? Ľudí, aké chceš. Hele, jsem normální chlap, žiju v Lysí nad Labem teďkon a bude mi 45 a jsem rozvedený čerstvě a žiju sám teďkon a mám dvě děti, 12-letou dceru, 14-letýho syna, tomu bude za chvíli taky 15 a živím se jako lektor, mám vlastně vzdělávací firmu ještě s dvouma parťákama a jmenujeme se Team Test a děláme manažerské věci, hodně makáme na leadershipu, seberozvoji, pracujeme s týmama, tak to je to, co nás živí, nebo to, co mě živí. Teď v čase korony a je to tak jako pozastavený, takže přecházíme lehce na nějaký onliny, ale zároveň vnímám, že ta síla naše i moje není v tom onlineu, ale v tom živém setkání. No, potřebuji vidět ty lidi, potřebuji se na ně nacítit, reagovat na ně. A to, co ještě vlastně mě živí, tak to jsou kurzy, které dělám pro otce a syny, a, nebo otce, dcery, matky a syny. Vždycky tam potřebuji, aby tam byl chlap, takže matky, dcery nedělám. A to jsou taky víkendy, vždycky jeden na jednoho. Tak to teď plánuju to nějak rozšiřovat na jaře. A zároveň dělám... Já jsem jako instruktor prázdninové školy Lipnice někdy od roku 2000, takže tam dělám dva takové velké projekty nebo kurzy a jeden z nich je Transition, to je kurz pro kluky ve věku 16 až 21 let. Tam pomáháme mladým klukům na cestě do dospělosti a to je československý projekt, asi 15 dní to je v celku. A pak dělám kurz pro chlapy 25+, a to je kurz Quo Vadis, taky pod prázdninovou školou Lipnice a tam vlastně vždycky se sjedeme s 30 chlapama a zažijeme nějakých 10 dní společných, je to hodně silný, to už dělám asi 9 let. No, tak to jsou taky věci, co mě naplňují, baví, živěji a jinak jsem trošku indián, byl jsem dřív a teď se k tomu zase zpátky vracím, jako, no, je to takový, hodně mě to vtahuje. Koupil jsem se teď pozemeček u lesa, tak se těším z toho, že tam budu buď to stavět nějaký malý domek, nebo tam přitáhnu něco na kolečkách, abych tam mohl už teď v čase korony bejt. No, tak to jsou taky věci, čím žiju. No a prodávám dům, vlastně tím, že jsme se rozvedli, tak máme veliký dům, velkou zahradu, tak to je něco, co ještě potřebuji tak jako dořešit, aby byly uzavřený některé věci. No, což není úplně radostný, protože jsem tam strávil 15 let a i stavěním a tak. Ale život je dál, no vždycky každá věc nám přinese něco fantastického, něco těžkého a je potřeba zavírat věci, aby mohly přicházet nový. Správně, to si pěkně podal. Bereš to jako zkušenost z nějakou, která tě má něco naučit? Jo. Nesnažím se z toho nebo v tom vybírat nebo nezůstávat v nějaký křivdě nebo v něčem, a jakože se toho nemůžu zbavit, tak vlastně se učím i z lehkostí pouštět nějaké věci. Což ne vždycky jde, ale snažím se. No, já mám pre teba prichystané otázky a napadají ma hneď ďalšie a ďalšie, ale poďme na začiatok. Ako si sa k tomu všetkému dostal? Aká je tvoja cesta? No. Lebo je toho hodne, čo rozpráváš. Jo. Abych to jako vzal rychle, že já, když se rozpovídám, tak to je vždycky na dlouho, ale já jsem po revoluci začal dělat, nebo začal jsem chodit do skauta, dřív jsem dělal nějakou kanoistiku rychlostí, takže z toho sportu jsem se dostal mezi to, co jsem vlastně čet v těch knížkách od Foglara, mezi jaký to kamarádství, přátelství. Pak jsem dal chvíli vedl nějaký vlčata a trošku se angažoval a dostal se díky tomu k těm indiánům a tak jsem si jako prožil takový hezký život, pak jsem se živil někde chvíli jako kuchař, chvíli jako na průvodce, na horách, na vodě a vlastně jsem se dostal do adventury team building, kde jsem jako jezdil jako právě ten průvodce
a začal jsem tam pak dělat, nebo teda v Adventuře jsem jezdil jako průvodce, ale v Adventuře Team Building jsem začal dělat instruktora a díky tomu jsem se vlastně dostal do prázdnový školy Lipnice v roce 2000 a zároveň jsem 20 s těma partiákama svýma zakládal firmu, kde se jako motám okolo vzdělávání, než dětí, pak dospělejch a teď se mi to posledních 10 let vlastně tak jako dává dohromady, že používám to, co jsem dělal s vlčatama dřív jako ve skautu, to, co jsem dělal s indiánama, nebo to, co mě vlastně jako bavilo a všechny ty zkušenosti, co jsme tak jako se naučili v rámci toho managementu a tak mám jako štěstí, že se mi daří to teď propojit. Vlastně mám tak jako smila se mi trošku hranice mezi tím, co mě baví a co mě živí, že to mám vlastně v jednom a jsem za to hodně vděčný. No a můžu vlastně do těch kurzů tahat i děti svoje a to mě vlastně baví. No. Skvěle. Takže dostal jsem se k tomu přes nějaký skauty dřív, přes manažery a teď občas tahám manažery do lesa, občas tahám, jako se bavím s dětma nebo s dospělejma i o managementu, o leadershipu. No, tak se to mě se jako nabaluje. Taková sněhová koule. Vždycky si robil to, čo ťa bavilo? Alebo boli aj obdobia, kedy si proste musel robiť, ja neviem, klasické práce? Klasickú, myslím teraz, ja neviem, ísť niekde za pás robiť alebo podobne? Alebo vždycky si bol taký cieľavedomý, že si robil to, čo ťa bavilo automaticky? Čoče ne, no. Vždycky ne. A, takže měl jsem období, když jsem třeba dělal kuchaře, jsem 3 roky vařil a to už mě potom přestávalo bavit. A vlastně jsem nemohl odejít, protože a teď už se zase říkat může, ale zařizovali mi tam modrou knížku a abych ji nemusel na vojnu, tak jsem tam potřeboval odkroutit nějakou dobu. Takže to taková jako vojna byla. A pak jsem ale začal dělat fakt věci, co mě baví. No. A já myslím, že to tak je, že občas se potkáme s něčím, nebo já se potkávám s něčím, co udělat musím, ale vede to k tomu, že se mi pak líp dělá to, co dělat chci. Potřebuji to nezapomínat. No. Že nevím, jestli jde žít život, že děláš jenom to, co tě fakt baví. Že si myslím, že s tou svobodou a s tím lehkým životem, nebo s tím zábavným životem, nebo s tím smysluplným životem je spojená vždycky ještě nějaká zodpovědnost. Mm-hmm. No, takže jsem vděčný, že mám děti a zároveň je s tím nějaká povinnost. Jo. Jsem vděčný za to, že se živím tím, co mě baví, ale pak musím někde vyplnit nějaké tabulky, nějaké věci, co mě jako nebaví. Běžné věci běžného života. Tak, tak. Tak. Hm. Ty jsi se dostal teda praxou k výchove aj děti. Lebo já jsem tu mal rozhovor s panem Studničkom, Milan Studnička, psycholog, který se těž věnuje výchove. A to je téma, která má prostě momentálně fascinuje a stále mám další otázky. A teda chcem sa ťa spýtať, dá sa to naučiť, alebo ako si ty dospel k tomu, že tú výchovu nejako vnímáš a vnímáš tiež rozdiely teda medzi chlapcami a dievčatami. Je to skúsenosťou, alebo musí mať človek fakt, že je vysokú, aby to pochopil? Ja myslím, že to není o vysoký, že ako vnímám ešte, jak to funguje na mne a že taky som byl nejak vychovávaný. A myslím, že jsem měl to štěstí, že jsem se dostal k té výchově těch vlčat, jo? Že jsem motal okolo těch mladých kluků. Takže u skautu, ano? U skautu. Mm-hmm. A tak tam mě to nějak sformovalo, nějaký věci jsem se naučil, měl jsem štěstí na fantastický lidi okolo mě. A teď je to takový přirozený, že vlastně mám i já svý děti a přemýšlím nad tím, jak svý děti vychovávat. Jo? Vlastně jsem... nevím, jestli jsem měl to štěstí nebo neštěstí, jo, protože moji rodiče byli rozvedený a mě vlastně táta nevychovával. Mm-hmm. Jsem se s tím, jako ten vztah jsme si našli zase, až když jsem byl starší, když už jsem jako mohl třeba za ním jezdit a on objevil, že jsem jako docela dobrý syn, že se se mnou může občas chlubit a tak. A už jsem měl nějaký parťácký vztah, ne jako ten výchovnej. A já vlastně jsem nevěděl, jak mám vychovávat svého syna. Takže tam byla velká zodpovědnost v tom, jako v tom, jak to dělat, abych to nepokazil. Že? Mm-hmm. Jak to dělat správně. No, existuje nějaká správná?
No, ne, neexistuje, neexistuje, jasně. Jak nasekat co nejméně chyb, no, ale vždycky mně přijde, že jako fakt to můžu dělat tak nejlíp, jak umím. Mm-hmm. Že je dobrý na to myslet, je dobrý se tomu věnovat, protože bohužel se to nikde neučí, jak mám vychovávat děti. Jo? Jako naučíme se báječně abecedu počítat, naučíme se spoustu věcí o planetách, o historii nějaký dávný, ale jako neučíme se, jaký mít vztah s lidma okolo, s partnerama, jaký mít vztah se svýma dětma, jak je vlastně učit. Jo? To je prostě to nej... Mně přijde, že to je to, co bychom se měli učit, a neučíme se. Súhlasím úplne. Preto sa aj zaujímam o tú tému, lebo mi to príde fakt, že to by mal byť základ, ktorý sa začína vlastne. Ako budovať vzťahy, ako budovať možno vzťah aj sám so sebou potom do budúcna. Áno. No. A pracovať teda na sebe, aby sme boli možno lepší a aby sme niečo aj dávali potom ďalej. No. A ako ty vnímaš teda tie rozdiely medzi chlapcami a dievčatami vo východe? No, ja sa ako poslední dobou sa... Mně se to hodně mění, nebo dřív jsem vlastně neviděl ty rozdíly a nechával jsem je. A dneska jako vím, že to je takový proud, který někomu nesedí. Jo. Ale já mám radši, myslím, že i ten Milan Studnička jako říká podobné věci. Jo. A myslím si, že je veliký rozdíl mezi výchovou kluků a holek a potřebuji si to hodně uvědomovat. A já jako otec, když si to nebudu uvědomovat, tak budu vlastně na oba dva mluvit stejně. Budu dělat jako to, co chutná mě, to, co je mně blízký. Mm. Takže když mi bude blízký to, že budu fakt jako sportovec nebo budu zaměřený na nějakou oblast, tak budu chtít, aby obě dvě moje děti to uměly. A vlastně trošku zapomenu, že tam ten rozdíl je, ale já to, co ještě hodně vídám okolo sebe, a myslím, že jsem měl taky tu tendenci, je třeba z mojí dcery, nebo obecně z žen, z dcer, táto je vlastně, vychováváme samostatné holky, aby si uměli poradit, protože to je vlastně trošku sexy, že jo? Když ta holka umí zjít to kladivo a nebo tu vrtačku a umí být trošku ten parťák. Jo? Takže si děláme ty parťáky, ale ty naše dcery úplně parťáci, a myslím, že to není dobře, protože já si taky trošku vybírám ženu jako parťáka. A v momentě, kdy se nám narodí ženy, tak ta žena vlastně najednou objeví cestu k nějakému svému ženství. A já jsem trošku jako zklamaný, už to není ten parťák, už se mnou nedělá to, co mý kámoši, ale já vlastně nehledám v ženě parťáka. Jo. A to je bohužel jako takový jako, nevím, jestli mýtus, nebo jako velká chyba, kterou děláme. Takže když ze své dcery budu vychovávat parťáka, tak ona pak bude očekávat, že se tak má jako chovat. Jako ten parťák pro toho svýho partnera. No, takže se můžou spolu brát a můžou spolu, může vlastně za něj dělat de facto všechno. Jo. A vlastně k tomu pak má ještě tu ženskou roli, kterou někdy vlastně nevím, jestli ji dobře chytne od svý maminky, jestli si ji naučí. No. A teď bychom se jako dostali do velké debaty. Dostaneme se určitě k tomu, že půjdeme ďalej k tým rolám aj muža, aj ženy. Ale ja som počul v jednom rozhovore, to rozprával tuším psycholog Peterson, že tí chlapi sme teda orientovaní na nejaké tie veci prirodzene a ženy sú orientované viac na vzťah, teda vzťahové veci. Vnímaš to tiež ty takto, že tie dievčatka chcú s nami tráviť čas len preto, že sme s nimi a chlapci chcú vyhrávať a dosahovať nejaké výsledky a podobne? No, já si myslím, že to tam pořád ještě máme, teď je to nějakých 50, 100, možná 300 let, se to jako hodně změnilo, jo. A od průmyslové revoluce bychom mohli jít, jo. Ale do té doby jsme měli dost jako naplánováno, nebo naplánováno. A máme to v sobě zakódovaný, jo. Že vlastně ty holky umějí a je plně důležitý vycházet spolu s těma dalšíma holkama a dětma a vlastně vytvářejí to bezpečí toho kmene, té skupiny. Spolupráce vlastně, mají rádi spolupráce, spolupracují přirozeně. Proto líp jako vnímají, cítějí, vidějí souvislosti a my jako chlapi jsme prostě byli zvyklí na to, že odejdeme někam, někde lovíme nebo celý den makáme na poli nebo něco vyrábíš.
a seš, jako potřeš udělat ten výsledek a seš ten, který brání, chrání, přináší tu obživu. A tak, takhle to fungovalo prostě tady tisíce let. Mm-hmm. A to, že teď posledních 50 let to je jinak, nebo 100 let, a tak se nám, my jsme se jako nezměnili úplně, ten náš mozek se nezměnil, jo, naše emoce se taky nezměnily. A vlastně v tom máme obří hokej, jo. Tím, že ty role se nám změnily, já jako chlap, když bydlím v bytě se svou ženou, tak nepotřebuju, abych ji chránil, nebo ona to nepotřebuje, protože je bezpečno na ulicích, a nepotřebuju být ten živitel, který prostě přinese domů toho mamuta nebo prostě to jídlo, no. Protože vyděláváme oba stejně, mnohdy ta ženská vydělává víc než ten chlap a teplo prostě zařídím tím, že otočím knoflík, jo, jako už vlastně se měnějí ty role a trošku se to po nás nechce z jedné strany, chce se, aby jsme byli v těch emocích, aby jsme byli hodně citliví a už nemusíme být ty mačové, ty bojovníci, ale zároveň, když takový nejsme, tak dostáváme strašně za uši. Protože v momentě, kdy já budu jako... Dobrý chlapec. Jasně, jo, když budu víc v té ženské energii, tak pro tu ženskou nebudu ten chlap. Mm-hmm. Jo. To vlastně trošku chce po mně, ale pak je naštvaná, když jako ten chlap nejsem. Jo. A já jsem teď čet v jedné knížce jako hezký přirovnání, kdy kluk s holkou byli někde na skialpech a ten kluk prostě, protože tam bylo lavinový pole a nebezpečný úsek, tak se vydal jako první, aby to přešel. Jo. A smetla ho lavina a on zemřel pod tou lavinou. Jo. A shodou okolností to byl bratr toho autora ty knížky. A on říkal, že je přesvědčený o tom, že kdyby ten bratr přežil, tak by nepochyboval o tom rozhodnutí, že to, co udělal, že udělal správně. Jo. A holčina, co s ním šla, tak nepochybovala o tom, že to vlastně proběhlo správně. Jo, že, ale představ tu situaci, kdyby ten chlap řekl, hele, já nejdu první, běž první ty. A ta lavina se strhla. Jo. Tak v tu chvíli by zemřela ta holka a bylo by to vlastně všechno špatně. Od nás, jako od chlapů, se už to neočekává, ale trošku se očekává, že budem ty bojovníci, jo. Ty, co vlastně nasadějí ten život, ty, co trošku jako nepřemýšlej a udělej to. Jo. Takže já jako použiju tu svoji sílu, že jsem přece chlap a půjdu někam jako první. Já to vlastně udělám. A když to neudělám, tak ale jako dostanu za uši. Že se to na jedné straně se to po mně nechce, ale když to neudělám, tak je to vlastně špatně. Je to o prijatí teda tej prvotné také zodpovednosti. Já jsem silnější, idem do nějakého nebezpečenstva a potom beriem. Teda zase toho sa vraciame k tomu, že vlastne chráním tým pádom vlastne. Jasne, no, takže ono ako se to od nás neočekává, teď už nevyžaduje, nebo ty role se nám trošku změnily, ale když to nedělám, tak vlastne je to špatne. No. Pro ty ženy a pro to okolí je pořád sem oceňovaný za to, když jako nasadím ten život. Když jsem jako ten chlapek před těma 300 rokama. Když se podíváš na filmy, na knížky, tak pořád se jako cení to hrdinství u těch chlapů. Jasně, že se nebo jako teď se cení u žen, že existuje x knížek, kdy ženy jako, a ty, co víš ve filmech, prostě hlavní hrdinky jsou ženy, ale v momentě, kdy ten chlap se nechová jako ten chlap v úzovkách, tak je to baba, je to zbabělec. Takže my vlastně jsme trošku z toho takový jako, ještě se nám to neusadilo, to, co se jako mění. No ako to spraviť, teda tou výchovou, aby sme vychovali tých chlapov. Môžeme prejsť aj na rituály vlastne, lebo ty sa venuješ rituálom. A v dnešnej dobe, keď povieš rituál, tak to je také niečo. Veľa ľudí si predstaví, ja neviem čo. Vyvolávanie duchov, alebo čo? Zapálim šalvie, ja budu s ní biehať na hatej a bubnovať tak, toho. Tak, ale povedz viac o tom vlastne. No, tak zapálíš šalvie a bieháš na hatej s bubnem. Ne, ale mně přijde, že rituály je něco, co nám vlastně dělá dobře. Mm-hmm. Ale je to iba pri chlapou teda? Důležité? Ne, vůbec ne. Okay. Mně přijde, že rituály hodně více dělají vlastně ženy. Mm-hmm. Mě patří jako i k ženám, i k mužům. A každý máme svoje rituály. A přijde mi rituál důležitý v tom, že pokud dělám
musím jako rozlišovat. Jo. Mám rituály, které jsou každodenní a to může být, já nevím, že ráno vstanu, si vyčistit zuby, na záchod, prostě zacvičím si, jo, že jako dávám vlastně nějaký řád tomu dni. Jo. A, takže to může být rituál. Jo. Někdo má rituál, než začne něco dělat, tak prostě si, to vidíš hokejisty nebo fotbalisty, nebo jsou lidi, kteří před nějakým výkonem nebo před něčím důležitým si udělají nějaký svůj rituálek. Jo. Takže jsou ty každodenní rituály, jsou nějaké rituály před nějakou činností, ale pak jsou rituály, které jsou spojené třeba s ročním obdobím. Jo. Máme Vánoce, jo, slavíme nějak narozeniny a to, takže jsou nějaký rituály, které jsou během roku, teď se k ním hodně lidi vrací, jo, že jsou různý slunovraty, rovnodennosti a jo, jako je poměrně velká komunita lidí, která se jako navrací k nějakým slovanským rituálům nebo taháme to. A někdy pro nás jednodušší to přitáhnout někde z ciziny, jo, jako použít nějaký buddhistický rituál, ano. Nebo jít jako, fakt jako jít do Indie, jako do toho východu, těm Indiánům, jo, než jít vlastně k tomu, co je nám tady blízký, třeba křesťanům. Ale zase, jo, že a, jsme jako, na Slovensku jste víc křesťanštější, a, my v Čechách jsme víc ateisti. Vnímáš to tak, ano? Určitě, určitě. Jo. To je fakt velký rozdíl, když se bavím se Slovákama a s Čechama. A Češi to jako pro nás ta víra je víc právě spojená s tím jiným náboženstvím než je křesťanství. Trošku se tomu bráníme, ale my v té křesťanské kultuře žijeme. Jo. Si vem, co pro nás dělají, nebo jak je pro nás důležité Vánoce, jo. A Velikonoce. Jo. Že vlastně kdyby, představ si, kdyby někdo řekl, rušíme svátky vánoční, tak se i ty, co jsou nevěřící, tak se zblázně, jo. Prostě to je přece, že to je vlastně rituál. Něco, co tak jako děje a každý ho má nějaký jiný, v každé rodině je malinko jiný. Trošku zapomínáme na ten důvod toho rituálu, nebo na ty podstatné věci. Jo. Takže se, se nám to spodává. Premýšlel si, že prečo to tak je? Že je to prostě len zas v mysli nejako, že máme to spojené nejako, že pokiaľ spravím nejaký rituál, prejdem teda k tým mužom a podobne. Lebo ja nad tým rozmýšľam, že asi to bude len ako prirodzenie v mozgu, že proste potrebuješ to počuť a potrebuješ, aby ťa prijali ostatní muži napríklad v tomto prípade. Ja teď som ako hodne mluvil o tých rituálech, ktorí sú ty spojení s nejakým třeba s náboženstvím, jo? Nebo ano, s nejakou vírou. A tím, že tu víru nemáme, tak se nám trošku jsme zapomněli, proč takový jsou. Jo. A děláme je taky jako novodobí. Ale pak jsou ty rituály právě, o kterých mluvíš. Jo. To je svatba, přechod do dospělosti, ustění puberty, takový jako věci, kdy vlastně přechází mezi jednotlivýma životníma fázema. Jo. A těch, těch přechodů mezi životníma fázema je vlastně hodně. A my mnohdy si jich právě nevšímáme. A jsou důležitý proto, abych já vlastně je v sobě, abych je poznal, abych si všimnul toho, že se něco změnilo. A když to dělám jako rituál, a, tak ideálně bych k tomu měl pozvat ještě nějakou skupinu lidí, nějakou komunitu, aby viděli, že se něco změnilo a aby to respektovali i oni. To znamená, když je svatba, a když je velká svatba, tak je to proto, aby všichni viděli, že tohle je moje žena. Jo. Že tam je spojený s tím, že otec vlastně předává svoji dceru. Jo. Že maminka prostě pouští svýho chlapečka. Jo. Nebo jo, je to tak jako... je to ritualizovaný a má to vlastně smysl. Jo. A má to nějaký důvod, něco to dělá. A my vlastně někdy, když třeba nevím, teď spousta lidí říká, jako, že svatba ne... tak vlastně nedojde pořádně k tomu, že ten táta dokáže pustit tu svoji dceru, protože jsou třeba rozhádaný, ten vlastně muž jako si nezažádá o ruku ty svojí ženy. Jo, že to jsou věci, které vlastně už moc neděláme a něco to dělá. Jo. A neděláme rituál přechodu do dospělosti, tak vlastně nikdo neví, že jsem dospělý. Ano. Jo. Povedz že... o tom víc trochu, o tom. Lebo ty to robíš teda s chlapcami, aké sú základné vlastne rituály s chlapcami, ktoré robíš a v akom veku? To, co dělám já, tak vlastně snažím se navíst kluky už třeba ve věku těch 11-12 let, když dělám ty kurzy otec a syn, tak
tam pro ty starší kluky, když to mám jako, to mám rozdělení na 6 až 10 let a 11 až 15, takže z těch 6 až 10 let, tak tam se dotýkáme nějakého jako rituálu přechodu k otci. Jo? Ale to je jenom takový, že potřebuji nasměrovat ty táty, otočit je k tomu synovi a říct, hele, to je váš syn, teď se mu fakt věnujte víc, dávejte mu, bavte se s ním, dávejte mu nějakou péči, povídejte si s ním. Jo? A to je velmi zajímavé, teraz ma napadá, že o tom rozpráva aj Herman, že do tých 6 rokov vlastně vychová matka a potom by mal teda prevzať tu rolu muž. No jasně, no to je jako přirozený, že to dítě vlastně je součástí té mámy, že to je jedno tělo, teď to z toho jako z té maminky se narodí a pořád jako jsou spolu. Jo. Ano. Táta je někdo jiný, kdo prostě přichází a jinak voní, a je takový jako jinak jako jiný na dotek. A musí si budovat ten vzťah potom, lebo ta matka ho má přirozeně, lebo nosila to dieťa. Ano? Tak. Uh-huh. A někdy je to pro nás jako pro chlapy těžký, a teď jsem se o tom bavil s jednou ženou, jo? Ta říkala, aha, vidíš, to mě vůbec nenapadlo. Protože pro nás jako pro chlapy je těžký vlastně tam bejt v těch prvních letech toho narození dítěte a bejt tam jako ten support, ten, který vlastně pomáhá tým mámě a s tím dítětem, že tam je fakt hlavní ta maminka. A ten táta pečuje o tu mámu, aby mohla pečovat o to dítě. Jo? Mm-hmm. A tam je i samozřejmě pro to dítě, ale pro to dítě je jako ten nejdůležitější ta maminka. Jo? A je to přirozený. Jo? A my někdy bychom chtěli, že, aby vlastně to dítě, že já když jsem držel svý dítě malý a ty jsi říkal, jak to, že u mě brečí a u tebe ne, jo? Pak to prostě jak rozbitý a teď to předáš tý mámě a během chvilky je klid. Mm-hmm. Tak jsem si říkal, to vlastně útočí na nějaký, jakože to neumíme, na nějaký naší sebe, na nějakou naši sebehodnotu. Mm. Teď já ho mám stejně rád, to dítě, jako ty. Jo, teď já plně dělám, bude to stejný. A je to vlastně těžký si to uvědomit, že to dítě, že to je jako přirozený, že já jsem někdo jiný. Ta maminka je fakt důležitá. No ale v těch 5-6 letech to dítě vlastně potřebuje přijít k tomu tátovi. A to je jedno, jestli to je kluk nebo holka. Mm-hmm. Takže jasně, ukazujte jim ten svět. No a v momentě, kdy těm dětem je těch 11-12, kdy přichází ta puberta, kdy se začínají měnit, tak tam ta moje úloha toho otce je velmi důležitá. A já vlastně učím, nebo ukazuju jeden z rituálů, který je, a to je to uctění puberty, kdy potřebujeme, a to je důležitý hlavně pro rodiče, uvědomit si, že to dítě už není jako miminko, ale ještě není dospělý a je na té cestě, že se fakt začíná měnit. Takže začne svýmu synovi, jsem říkal, hele, tobě teď začnou růst tady chlupy v podpaždí, mezi nohama, jo, začnou ti růst fousy, začneš mutovat, začne se ti zvětšovat pindour, začnou se ti líbit holky, anebo kluci, to já vlastně nevím, ale prostě začneš jako se dostávat, to nejdůležitější už pro tebe nebudu já jako táta a máma, ale bude pro tebe důležitý ten okolní svět. A já s mámou budeme z toho trošku jako nervózní, vykulený a budeme si říkat, tyjo, kde je ten náš chlapeček, jak to, že teď doteďka s náma chtěl trávit veškerý čas a najednou ho nezajímáme. Máš to tak teraz ty momentálně, že? No já to teď vnímám u svýho syna hodně, že, ale i u dcery vlastně. Aký starý jsou, aby jsme viděli? Dcery je 12, synovi bude 15. Okay. Jo. A to je, tam je to otočení ven je veliký. Já prostě vám přijedu, řeknu, jo, čau tati, dobrý. A občas jako, pak jako přijdou, nasejou si, co potřebujou, ale odejdou. Už to není jako tatínku, neodcházej tatínku, tady s náma. Jo. A vnímám hodně u svýho syna, jak teď jako si se mnou poměřuje síly. Jo. Nebyl jeden z těch kluků, který se mnou prali od malička. To my jsme moc jako nedělali. Jako občas, jo, jsme se škádlili, ale že by byl to úplně velký bitkař se mnou, tak to ne. Ale teď si to potřebuje jako vlastně dososat teď v těch 14-15. Vlastně jako vyrostl 10 cm za poslední rok. A je samá ruka, samá noha. A poměřuje si se mnou sílu. Takže on to vlastně takhle projevuje ten jeho, tu svoji lásku, tu potřebu fyzického kontaktu, tak projevuje tím, že přijde a mydlí do mě. A to je vlastně přirozené pre mužov. Pri mužov. Jo, a poměřuje se to s tím. Rádi bijeme a podobně. A už jako už vidí a už jako konečně pochopil, že to nemůže na ségře. Myslím si říkal, ale ne,
per se se mnou, per se s kámošema, ale ne per se se ségrou. Ano. Že když se naučí ségra, a to už je ten rozdíl v té výchově, když se naučí, že se spereš se ségrou, tak se pak bude prát s dalšíma klukama a je fajn, že ta holka se jako nestratí, že se umí prát. Ale v momentě, kdy se pere se svým mužem, tak to úplně není ono. A potřebuje vědět, že když si jako na ní někdo dovolí, tak tohle fakt ne, takhle se ženský jako nechovám. Takže i on se potřeba naučit, že k holkám se chovám jinak než ke klukům. Jo? Takže k ženám se, a to je vlastně, jak se chovám k ženám. Jo? Takže syn se se mnou teď omydlí, je to fajn, už začínám si říkat, kdy mě fakt zmydlí. Že už je velký, no, tak, ale je to jako vtipný. A mám to rád, vlastně dělá mi to dobře a myslím si, že to je dobře hlavně pro něj, protože on potřebuje v nějakou chvíli, se náš syn potřebuje jako poměřit s tím tátou, jo, a potřebuje vlastně nad ním zvítězit. Jo, a možná, že to je hele, můj syn už nade mnou dávno zvítězil v počítačových hrách, protože to je něco, čemu já nerozumím, tak teď jsme měli asi před měsícem víkend, kdy jsme jenom vařili na Xboxu. Jo. A to je něco, co já nedělám, neumím to, ale potřebuju to udělat jednou za čas, abych proniknul do světa toho svýho syna. A vznik a teda pochopil, teda vytvoril si dvouveru tým pádem. Tak. Pochopil, abych ho ocenil v tom jeho světě, protože a to je jeho svět, ale kterému on je fakt dobrý. Jo. A já ho nedělám, protože tomu nerozumím, protože umím s tím ovladačem chodit dopředu, dozadu, do strany, vohnout se, vystřelit, nebo něco udělat. A on s tím je selstlej a je to něco, co ale potřebuje, aby zapadl i mezi svý jako vrstevníky. Mm-hmm. A je to něco, co ho možná bude živit. A to, že to neživí mě, neznamená, že to nebude živit jeho. A to, že to není moje cesta, neznamená, že mu řeknu, to je kravina a to je pitomost. Že v tu chvíli jako vlastně odsoudím jeho. Mm-hmm. Takže já jsem potřeboval proniknout do toho jeho světa a tam ho ocenit. Takže v téhle části on už je mnohem lepší než já. Jo? Tam už mě předčil. A já mu to potřebuji říct, potřebuji vlastně uznat jako táta. A teď potřebuje to uznání i to fyzický. Jo? On ho pak bude potřebovat i v nějakých dalších věcech, aby vlastně mohl jít do toho dospělého světa. A to je vlastně jedna z důležitých věcí, co já jako táta potřebuji udělat svýmu dítěti, svýmu synovi. Uznat ho a respektovat ho. Jo? A protože v momentě, kdy to neudělám a budu říkat, jo, ty kraviny, ty stejně nic neumíš, ty umíš jenom tadyhle ty pitomosti, tamhle jenom s tím ovladačem, ty jsi úplně marnej, tak to vlastně mu, jako nedá mu to svý uznání a on pak se bude snažit celý život ho někde získat. A když ho nedokáže získat u mě, tak bude jako závislej na získávání někde jinde. Jo, u ženských, u jiných kámošů, jo, a bude se snažit získat to ocenění, který vlastně by měl dostat od toho táty. Mm-hmm. Jo, a pak potkávám chlapy, který tohle má jako veliký problém a řeší to. Jo. A vlastně s tím tátou se nebaví, protože ten táta je furt schazuje a nerespektuje a oni vlastně s tím budou mít problém buď to dokonce svýho života nebo života jejich táty, ale i když ten táta umře, tak pořád já vlastně potom toužím. Mm-hmm. Jo, a budu chybět. Ale čo s chalanmi, ktorí prišli o otca? Ja takisto som prišiel v 17 vlastne. A vnímam to takisto, ako to hovoríš ty, že to uznanie tam proste stále sa snažím nejako inak nahradiť. Či už je to tým, že budem mať dokonalé telo, alebo pôjdem liezť do tatier, alebo vyhľadávam prirodzene ten nejaký rituál, aby ma teda ostatní uznali. No, tak tam ako je veľká práce na tom vnitřním tátovi. Protože si táta umřel, hele, můj táta taky umřel, už asi 13 let nebo dlouho, a já jsem si potřeboval nějaké věci zpracovat sám v sobě, protože pořád vlastně ten náš vnitřní otec s náma zůstává. Mm-hmm. Já mám chvilky, kdy si s ním povídám, jo, kdy vlastně si říkám, jo, teď bys na mě byl pyšnej, jo. Nebo si říká, a v momentě, kdy to nemám zpracovaný, tak mi tam může jet ten táta, který mi říká, no to neděláš dobře, synku. Okay. Nebo to bys měl jinak. Že může být vlastně velmi destruktivní ten můj vnitřní otec. Mm-hmm. A stejně tak tam mám nějakou vnitřní matku.
no, který mě posuzují, který mě můžou bičovat a já kvůli tomu si budu říkat, já jsem takový pitomec a můžu vlastně jako tu negativní energii obracet vůči sobě. Jo. Vlastně nikdy nebudu dobrý. Nikdy nebudu dobrý pro ně, ale to jsou velmi často rodiče v mojí hlavě. Protože pak se děje to, že i když mám živý rodiče, tak moji rodiče už můžou být třeba starý, vetchý, senilní, jo, jako už slaboučký, ale já tam pořád budu mít toho tátu, který je v té destruktivní energii, který mě ve 12, v 15, v 8 nějak ublížil a budu s ním vést rozhovory jako s tím největším tyranem. Jo. Mm-hmm. Stejně tak s mámou, to je úplně stejný. Takže já potřebuju zapracovat na svých vnitřních rodičích a to už je práce na nějakou terapii, to už, nebo na nějaký koučování třeba. Jo. Ale na to fungují potom ty rituály, aby ty děti sa staly teda dospělými a neboli děti v 40, 50 podobně. Ano? A buď to je to nějaká práce jako fakt v nějaký terapii, nebo ano. Že si to hodně odmakám, anebo projdu nějakým rituálem, že ten rituál je totiž ta věc, kdy se to jako potvrdí, stvrdí. Jo? To je jako vrchol. Ono je jako předtím je příprava a potom je ještě nějaká, že potřebuji vědět, jak to aplikovat do toho života. Ale když to udělám rituálně, a proto je dobrý zajít někam, nebo si to jako fakt udělat, mluvit u toho nahlas, mít tam ještě nějaký lidi, aby tam byly nějaký svědci, aby se to fakt stalo. Jo? Protože v tu chvíli já tomu vlastně začnu věřit. Nebo opravdu se to uděje. A to je nesmírně důležitý pro mě. Jo? A neříct takový, jo, já to mám jako v pořádku, s tátou, s mámou, dobrý, já už to jako, to už mám dávno vyřešený. Mm. Ale když ten rituál, nebo když ta věc neproběhne, tak se to nestane. Když neproběhne rituál do dospělosti, u něhož budou přítomní rodiče, tak velmi často já se budu cítit jako dospělý, že jsem si s tím prošel něčím, ale mý rodiče mě nebudou respektovat jako dospělýho. Jasné. Takže, nebo se o tom potřebuji bavit, jo? Že to jsou jako, no, proto svatba, když udělám třeba svatbu mezi jako ve 4 lidech, tak jasně, tak ale většinou to je někde na truce, jo? Nebo je to takový, a ostatní to úplně nepřijmou. Jsou trošku jako zklamaný z toho, že jsme někoho nepozvali. Mm-hmm, okay. Takže nikdo o tom neví. Takže proto rituály, a jestli to jako fakt spojím s šalvějí a s bubnem, je úplně jedno, ale je důležitý, když to je veřejný. Proto něco dělá, když dostávají lidi jako červený diplom. Proto něco dělá, když jdou do první třídy s dětma a rodiče. Jo? Když se to vlastně jako oslaví. Ano. Proto mají sílu narozeniny. Teď už ti je 12, teď už ti je 15, ti je 18. Jo, to, že mi je 18, ono se jako o tolik jako nezmění, ale může to jako oslava. Nebo pokud to je spojený ještě s něčím, co se jako změní, tak to je to ono. Jo. Že to, že když dostanu třeba na 18, jako dort a dostanu, já nevím, nový trenky nebo klíčky od auta, super, jo, to je fantastický, ale je potřeba si ještě říct, co se teda jako změnilo a začít s tím něco dělat. A potřebuji tu změnu, když a potřebuji, aby ji respektovali a dělali i ty lidi okolo mě. Jasné. Vraťme se ještě k tomu rituálu, teda na tu pubertu, ako to funguje a aký je význam vlastně. No ten význam je, že rodiče si uvědomějí, že už nemají miminko, mm-hmm. že nemají prostě 6-letýho, 8-letýho kluka, ale že se něco mění. Jo. Okay. A ten rituál do puberty je důležitější pro kluky, než pro holky, protože holky to mají vlastně hodně spojený s menstruací. Ano. A v momentě, kdy tu menstruaci mají a kdy proběhne okolo toho rituál, tak je to vlastně krásný. Jo. Taky se tam dá jako... Tam to jako v momentě, kdy to nechytneme a neuděláme z toho rituál, z té první menstruace, tak z toho může být taky pěkný průšvih. Jo. Jako když dcera bude mít poprvé menstruaci a táta řekne, a je, tyjo, tak to už nám to začalo. No, tak to už budu kupovat ve ložky. Nebo to si dělejte sami. Jo. Nebo když ta máma řekne, a je, jako, že to je vlastně jako spojený s nějakým jako zklamáním nebo s něčím nečistým, tak je to vlastně v tu chvíli
ta žena dostává informaci, hele, o tomhle se, jako se mu nebavte, to je vaše, nebo to někde schovávej, nebo to je něco, co... no, jako jde to jako pokazit úplně krásně. Ano, ano. Takže ty holky to mají, ale ne vždy se jako povede, že díky tomu pak jsou mají jako vědomí ženství a jsou vlastně spokojení se svojí menstruací. A to sa, väčšinou se to tak berie, že ty ženy nekomunikujú to so svojimi dcerami. Ja som sa na to pýtal svoje mamky, a že nie, nie, že to bolo vybavené, ale že fakt je to, veľmi, vnímam to, že je to veľmi dôležité to prebrať. A tá staršia žena by mala teda uznať, že OK, stáva sa ženou, toto sa deje. Jasne. A musí to respektovať i ten táta, ale respektovať v tom, že to je pecka, tak je z tebe žena. Áno, jo? Áno. Ne v tom, a je, tyjo, no tak. Prúser, jasné. No, že je strašný. To je fakt fantastický, jo. A ten dá i ten dárek, jo, jako když je do toho zapojený, že někdy si to jako ženy pytlikují sami a nás chlapi do toho neberou. Jo, jasně, ale potřebují nás přizvat aspoň na kousek. Mm-hmm. Vlastně kluci mají, mohli by mít rituál první poluce, jo, ale tam u té poluce to není jako vždycky, že to je najednou ve 12, u někoho je v 15, u někoho je třeba až ve 20. A co ty myslíš, lebo nerozumím teraz? Poluce? No vidíš, to je tak jako u ženy je první vlastně červená tekutina, okay. To znamená, je první krev, to znamená, že to tělo je nachystané a mít děti, jo, jakože okay. Stává se, okay. Ta dívka se stává ženou a u kluka ta poluce je vlastně někdy mokrý sen, okay. Takže bílá tekutina, a což jako spousta děcek dřív bylo za to... dostávali strašný vylágoš nebo byli trestaný, že mají špinavý prostěradlo, špinavý pyžamo. Jo. Ale je to vlastně, to tělo říká, jsem nachystaný být dospělý člověk na tu reprodukci, mít děti. Jo. A to je taky fantastický. Jo. Takže OK, ráno se zbudím a mám úcu v hlavní stán, jak se to říká, mám prostě erekci a najednou někdy se mi ale stane, že prostě mám ejakulaci. Mm-hmm. A to je, o tom se nemluví už vůbec. Jo. A bohužel, ale je to, že to, můžeme o tom mluvit, já třeba se svým synem jsme se o tom jako bavili. Musel jsem to vysvětlit i dceři, že to je tak, jako ona bude připravená menstruací na to, že bude moct mít děti, tak on bude nachystaný na to, že bude moct mít děti. Mm. Jo. A jako fyzicky. Jo. A, ale nejde to říct, hele, je první poluce, pojďme, teď je to prostě přechod do dospělosti nebo uctění puberty. Jo, jakože my to tam vlastně jako nemáme. Potřebujeme dělat tato uctění puberty a to je, fakt je to dobrý někdy okolo těch 12 let, když se to spojí s 12 rokama, je to dobrý s nějakýma narozeninama nebo s něčím jiným, s nějakým výročím nebo s nějakou situací. A to je vlastně jedno, jo, ale důležitý je říct si, co se vlastně změní. Takže já to často, nebo na těch kurzech děláme, že chlapi si vyrábějí s tátou bednu. Bednu, do které vlastně, když přijdou domů, tak si uklidějí pokojíček a zbalej si jako ty symboly těch dětských hraček, jo, toho mýho dětství. Jasne. Že se uklidím pokojíček, ale abych to nemusel vyhazovat, aby, že někdy se to stane v nějakou dobu a ty děcka to jako vyházejí a dehonestujou, ale jsou hračky, které jsou jako fantastické, které nechci vyhodit, které chci mít, tak ty nejlepší si dají do té bedny, aby to měli vzpomínku na dětství. Mm-hmm. Jo, když tam dáš nějaké fotky, když si tam dají prostě klidně nějakou videokazetu nebo CDčko, nebo když si tam dají prostě obrázky svých hrdinů, oblíbenýho plyšáka, nějaký Lego, jo, nějaký věci, které mají spojený s tím dětstvím. Dají se do té bedny a ta bedna se zavře. A ostatní hračky se někomu rozdají. Dají se mladším sourozencům, nebo do jiné rodiny, nebo se vyhodějí, nebo se dají prostě do dětského domu a někam je dám. A nachystám ten pokoj toho teenagera vlastně. Jo? A, ale je to s takovým jako rituálně, s takovou láskou, vlastně to není ve zlým. A ty děcka, ty kluci, prostě v nějakou chvíli, když dostanou chuť, tak si odevřou tu bednu a ještě si pohrajou s těma hračkama, ale zavřuje zpátky do té bedny, protože mě už je 12. Jo? A já už teď se budu chovat jinak, už jdu na druhý stupeň, tadyhle už mám jiný učení, jo? Dělám jiné věci. A je dobrý, když stráví čas s tátou. Jo? Když prostě vyrazí s tím tátou a třeba přespějí někde venku,
nebo něco společně dělají. Ono už to, když vyrábejí tu bednu, tak je důležitý, jo? Že vlastně ten táta začíná toho kluka učit nějaký věci a začne mu povídat o tom, a to je skvělý, když mu povídá o tom, jak, co se třeba děje, když jsem naštvaný, jo? Jak mám pracovat s agresivitou, že ty kluci jsou jako velká jako třaskaliny, jsou plný prostě jako testosteron z ní stříká. Jo. To je a vlastně hodně často neumějí zacházet jako se svým tělem, se svýma emocema, prostě s tou agresivitou. A táta je tam od toho, aby jim říkal, co ten kluk má dělat. Jo. Jak sám to zvládá, nebo jak, co mu pomohlo. Jo, aby ten kluk si na to nemusel přicházet sám. Jo, aby tu agresivitu nepouštěl mezi spolužáky nebo na svoji ségru nebo na svý rodiče a nebo na sebe. Jo? Jak to dělat, když jsem naštvaný, když mi něco nejde? Tak. A my to vlastně preberáme od svých rodičov. Jasně, protože já to vidím. A zase je skvělý, když ten kluk tím, jak ten táta s ním něco dělá, tak jak vidí, jak ten táta s tím vlastně reaguje, jak se chová. Je skvělý, když ten táta veme svého syna do práce, jo, aby viděl ten kluk, jak se chová k ostatním lidem, jak si ho vážejí ostatní lidi, jo. Jak reaguje v nějakých situacích, protože bohužel málo kdo z nás, z těch chlapů, může svého syna brát sebou do práce. Ale jednou začát by měl, aby to jako viděli ty kluci. A když mi přijde, že by to mělo jako povinnost. Zjít ho tam, protože, a to není jako, tady si sedí a seď. Jo, ale pojď, já ti teď ukážu, co dělám, protože se může stát, že ten kluk bude chtít dělat podobnou práci. Nebo potřebuju, aby on jako fakt viděl, jak ten táta se chová ke svým podřízeným, nebo k lidem, ke svým spolupracovníkům, nebo ke svýmu šéfovi. Jo. Jak dělá tu práci, jak fakt jako... No, je to fantastický, když můžete vzít svýho syna do práce. No, i svoji dceru. Mm-hmm. Ale ne, že se někdy zavřou zračkama, ale pojď tady, to bude dělat se mnou. No. Mm. Protože velmi často pak vidíme, nebo jako děti vidějí táty, že přijdou domů unavený z práce a tam vlastně odpadnou. Vypnou, sednou si k televizi, odevřou si laváče, nebo si zalezou někam, jsou jako nepřítomný, odpojený, anebo jako spustí máma a ta je jako v té energii a seká to tam a já vlastně vidím toho tátu jako trosku nebo ne ve svý síle, nevidím ho silný. A chováme se potom takisto v dalších vzťahů a podobně. Tak to přece je. Ano. Tak táta je takový, že tady není a dcera to vidí a očekává, že takovýhle bude její manžel, jo, že já, aby to fungovalo, tak potřebuju toho chlapa spérovat. No, už tam jede to, co vlastně máme naučený. A to celkom prúser. Celkom prúser, no. Lebo sa to stáva, myslím si, že jo. 80% ľudí. Hele, mě přijedou tatínci s dcerama na kurz a ta šestiletá dcera seká toho tátu takovým způsobem, že na to koukám, ale ten táta to kouká na to úplně stejně, nebo vlastně ani nemá potřebu to měnit, protože takhle se k němu chová jeho žena a tak se k němu chová jeho dcera. Ano, jo? Ano. Ten je úplně slaboučkej, vlastně tam vůbec není ve svý síle. Mm-hmm. Jo? Mm-hmm. Nebo naopak, jak tý svý dceři, jak na tu svoji manželku. Jo? Jako je autoritativní, seká jí, nenechá jí nic, prostě vynedá jí za každou věc. Jo? Ta dcera není dokonalá. Jo? Neudělala něco dobře. Jako chová se k ní jako k klukovi. Jo? Vlastně ji nezahrnuje tou láskou. Mm-hmm. No. Potom prechádzaš... No, teda... pojď. Tou stění puberty, tak pak je důležitý právě, aby si sedli rodiče, klidně i ostatní sourozenci a aby se bavili, co se teda jako změní. Jo? Aby se jako dokončil ten rituál tím, že si řekneme OK, tak teď je ti 12, nebo 13, nebo 11 a znamená to, že budeme ti ťukat na dveře do pokojíku a nebudeme chtít po tobě nějaký věci, nebudu ti třeba kontrolovat něco, já nevím, úkoly a tak, ale zase tam přichází nějaká zodpovědnost. Ty si vemeš na starosti to, že máš tady třeba netříděný odpad, je tvůj, jo? Nebo každou neděli budeš vařit večeři, jo? Nebo uklidíš prostě svůj pokojík a ten byt každý týden, jo? Nebo jo, jako fakt si to nastavit. A co se změní? Co mi přináší to, že se dostávám do té dospělosti a to jak výhody,
tak tu zodpovědnost. Mm-hmm. A můžeme se o tom bavit. A můžeme vlastně jako licitovat. OK, chceš chodit spát jako v 9:30, ale já tě ráno nebudu budit. Jo, vždycky tam je to. A to je ta teda správna výchova, ktorá by mala byť. Takto by to malo vyzerať, že predávaš zodpovednosť tým deťom a pripravuješ ich na dospelý život, tak? No, no jasne. V momente, kde budú řídiť svý deti, tak je môžu řídiť ešte ve 40, v 50. Áno, áno. Ale to vo väčšine prípadov matky nechcú, nie? Pustiť svoje deti. No, ja myslím, že niekdy maminky zapomínajú na to, že no, to je vlastne ako to, k čemu tady sme, že jako splodiť ty potomky, vychovať deti, ale to, že vlastně jako vychovávám děti, tak to, ta výchova dítěte v nějakou chvíli končí. Kdy už to není dítě, ale je to dospělý. A já to potřebuji vlastně uzavřít, končit. Jo, a proto je tam ten rituál. Teď seš dospělý. Jo, teď končí moje povinnost v uvozovkách a já si žiju svůj život. Jo, že velmi často maminky mají ze svých dětí jako náplň, životní náplň, smysl života. Jo, a mým smyslem života je můj syn a chci, aby byl šťastný a chci to, i když mu je 40, protože on není jako schopný dělat nějaké věci a já se o něj postarám. Přece ho nenechám, aby, jo, to znamená, že ty maminky v nějakou chvíli musí pustit toho svého syna, aby on se mohl starat o svůj život. Jo, jinak prostě je závislý na mamince, a nebo od té maminky uteče a stává se závislým na další mamince, na jeho ženě, na jeho partnerce. A má další mamku doma, která se o něho stará. Protože ho nikdo nenaučil převzít zodpovědnost. Bej, jako starat se o svůj život. Bej dospělý. Dá se to potom nějako neskôr spravit tak, aby ho ta matka pustila, alebo ty si to len vyriešiš potom v sebe? Víš, že máš 50 ročných chlapov, kteří to stále tak mají. A čo s tím? No, no. Ale lepší někdy než nikdy, jo. Okay. Ale dá se to vyřešit potom? Spětně? Já myslím, že jo. Z toho rituálu? Jo. Určitě minimálně bych to měl vyřešit já sám v sobě. Okay. A v momentě, kdy já to dokážu vyřešit v sobě, tak pak se to s nás vyřeší i tý mámě. Jo? V momentě, kdy od mámy se odstěhuju, jako uteču, a jsem na ní naštvaný, protože se vlastně jako bojím, abych nebyl ten mamánek, nebo aby mě neměla jako, aby mě nemanipulovala, aby mě neměla v té moci. A tak velmi často jako uteču, ale to, že uteču a zmizím od ní, nevídám se s ní, a nebo jí schválně nevolám a pak ona mi vyčítá věci a tak, tak to není vyřešení. Jo. Já potřebuju si v sobě jako tu svoji vnitřní mámu vyřešit. Znamená, dělám rozhodnutí, aniž bych si toho říkal, ježiš, co mi na to řekne maminka. Okay. A dělám to, protože já to vnímám jako důležitý a dělám to sám za sebe, ne pro maminku. A díky tomu jako respektuju sám sebe jako dospělýho a díky tomu můžu respektovat svoji mámu jako dospělou. Že ono to je, někdy jsou ty maminky, že nás jako nepouštějí, ale velmi často ty synové nepouštějí ty maminky. Takže v momentě, kdy maminka udělá něco špatně, když moje maminka, vlastně jako babička už mých dětí, jim koupí nějakou hračku a nechová se tak, jak já bych chtěl, aby se chovala jako babička, jako moje máma, nebo když mi, já nevím, koupí blbej dárek k narozeninám, nebo když vlastně, tak já vlastně se pořád chovám jako to dítě. Jo, a můžu to svádět na ní, ale sám jsem v zajetí pořád toho děcka. Takže v momentě, kdy já se dokážu odpojit od té mámy, tak pak za ní jezdím a jezdím za ní s láskou, možná klidně častěji, pomáhá mi, protože nějaký pouta tam jako zůstávají pořád, protože ty správný pouta se zpřetrhaly, ty pupoční kují šňůry, ty závislosti. Jo. Takže to není jako, že se vykašlu na svou mámu, že ji ztratím. Ale já díky tomu jako získám jako fantastickou ženskou, která je moje máma, která mě porodila, která mě vychovala. Já ji mám rád a rád tam přijedu za ní, ale není to v tom závislostním vztahu. Jo? A zároveň jí respektuju jako dospělýho člověka, takže když ode mě potřebuje pomoc, tak ona si řekne, ne, že já ji zachraňuju a já se snažím, aby ona nežila blbej život. Jo? Občas třeba volají i ženský mi volají a nebo se mě ptají, co mám dělat s tím mým tátou, jak to mám udělat, aby táta, on teďkon
sedí doma jako u televize a konzumuje jenom ty hnusy, ty zprávy, a místo, aby dělal něco pořádného, aby třeba sportoval, tak zase jo. To je, já chci, aby můj táta se nějak choval. Ano, ano. Já chci, aby moje máma se nějak chovala. Jo? Mm-hmm. Je to, že si kupuješ takovýhle věci, mami. Proč mi jako neřekneš do pytle? Jo? A vlastně jí vynadám. To a to je reálný život, ano, ano. A tak by to teda nemohlo být. Okay. V momentě, kdy mý rodiče se rozvedou a já už jsem dospělej a vyčítám jim to a mám jim to zazdy, že můj otec jako odešel od matky, to je pořád jsem jako chycenej v tom, že já jsem to dítě, který ještě není puštěný. A nemáme to teda vysporiadané v sebe a na tom třeba pracovat, tak? No, aby jsme protože... se teda věděli zas posunout někdy dále, tak? Ano, ano. Jako... Já potřebuju, aby mý rodiče mě respektovali jako dospělýho. Aby mě podpořili, když si o to řeknu. Jo? Nebo to není jako, že se nezajímám o ty druhý. Jo? Ale nedělám to, protože to s nima myslím dobře. Jo? Dělám to v momentě, kdy si řeknou o pomoc, nebo kdy tu pomoc přijmou. Jo? A stejně tak, takže to já chci po nich, ale stejně tak já k ním se chovám jako k dospělým individuím. Jo? Teď jsem se bavil s jedním kamarádem, který má... Je mu asi 60 a má 80 let, nebo skoro 90 letýho tatínka a vlastně řeší, že rodina už mu říká, že ten táta žije sám v domě. Jo. A oni každý den za ním přijedou, přivezou mu jako jídlo a občas mu tam uklidí, občas ho vykoupou, protože taťka jako někdy prostě jako nestihne dojít úplně na ten záchod a tak. A vlastně řeší to, že ta rodina a ten tlak toho okolí po něm chce, aby toho tátu, aby ho vzali buď to k sobě, nebo aby ho zavřeli nebo dali někam, aby se o něj jako vlastně postarali. Ale oni se o něho starají. A on tomu tátovi to nabízí. Říká, občas řekne, hele tati, máme pro nás pro tebe nachystaný ten pokoj u nás doma, takže kdyby si chtěl, tak prostě tě tam přestěhujeme a budeš tady s náma. A on říká, hele, mě je tady jako dobře. A to je normálně dospělý člověk, i když mu je prostě 90. A OK, to, že občas je jako prdne do trenek, jak se říká, nebo nemá prostě, má dva dny stejný tričko, tak to je ale jeho. A on jako žije svůj život a je mu v něm dobře. Žije ho vlastně v takové kvalitě, a že je v tom spokojený. A má tu možnost. To není, že se o něho nepostarám. Mm. Ale v momentě, kdy já se rozhodnu, že je pro něho lepší, když bude bydlet u nás, nebo když bude tady v domově důchodců, tak vlastně se k němu chovám jako k dětsku. No a to pak jenom stačí počkat 10 let, než se začnou chovat moje děti ke mně takhle. Jo, kdyby tví děti ti řekli, hele tati, bude prostě ty už jsi jako moc starý a půjdeš a začne mi najednou něco říkat. Jo. Ano, ano. Takže mu to je fakt na obě dvě ty strany. Jo. A to je potom ta zodpovědnost vlastně za svůj život do konca života. Teda prijať odpovednosť tak, aby som v 90-tych nebol odkazaný na niekoho, aj keď kto vie, samozrejme, čo tam bude, aké choroby a podobne. Jo, ale to je, tam je i to, dospelý človek. Táta, okay. No, že i ten táta si ako musí umieť říct o tú pomoc. To my ako chlapi, je to pro nás ťažký. Áno, áno, pre nás ale, no, jasne, jasne. Ale tam je potřeba rozlišiť, jestli to dělám, protože nepotřebuju pomoc, že ja si všechno zařídím sám. A nebo protože jsem fakt spokojený, protože mi je dobře v tom životě, jaký žiju. Mm-hmm. Okay. No a vieme to teda urychliť tým, že ten rituál do dospelosti bude v určitom veku, tak? No, pokud se mi povede to udělat v 16, ve 20, tak to je úplně fantastický, jo? Protože jsou chlapy, který to potřebují udělat ve 40 a nepovede se jim to. Mm-hmm. Ale kdykoliv to udělám, tak je to důležitý. A to fakt můžu udělat si klidně sám. A může to být to, že si, když to jako nedám s obouma rodičima najednou, tak to můžu dělat s nima zvlášť. Jo. Můžu vzít tátu na víkend nebo mámu na víkend a vlastně se s nima bavit. A je tam, já vlastně potřebuji nějakou chvíli jako chlap, potřebuji svýmu tátovi a vlastně i svý mámě, jo, poděkovat za to, že tady jsem, za ten dar života. Jo. Potřebuju, my třeba na tom transitionu děláme jako tři slovanský poklony. Jo. A ty jsou fantastický v tom, že ta první poklona je přijímám tě takovýho, jaký seš. To znamená, respektuju tě se všema tvýma chybama. To, že jsi odešel od mámy, nebo že ses ke mně choval, jak ses ke mně choval. Prostě respektuju to, protože jsi dělal to nejlepší, co jsi uměl a máš právo dělat chyby. Protože i já
mám právo na to dělat chyby. A já to budu dělat taky tak nejlíp, jak budu umět. Takže respektuju tě, a je tam nějaká poklona, ne, tomu tátovi. Pak je tam díky za dar života. A to není jenom k tátovi, ale je to celý, jako k celému tomu mužskému, k celý té rodové linii těch chlapů. Protože můj táta, jeho táta, jeho táta, všichni tyhle si chlapy, a to je jenom moje linie, jako ze strany otce, ale pak je ta linie mužů ze strany mámy, protože to je taky jako moje linie. Jo. Můj děda, jako má, táta mojí mámy, děda mojí mámy, jo. Vlastně celá tahle druhá linie, to jsou všechno chlapy, ze kterých já mám to nejlepší a těm já potřebuju jako tam uznat, vyšvihnout ten respekt za to, jaký jsou. A díky za to, za ten dar života, protože až že někdo z nich, jasně, někdo prostě kolaboroval, někdo možná udělal nějakou prostě prasárnu, ale udělali všechno pro to, aby přežili. A já si možná nemusím souhlasit, ale jenom díky tomu jsem teď tady. Jo? A to neznamená to, že to budu dělat já. Mm-hmm. Ale OK, tak děkuju za dar života. A třetí poklona lásky. Jo? Jakože mám vás rád. Jo? A to tati, mám tě rád. To možná můj táta nedokázal říct svýmu tátovi, protože byl na něho naštvaný z nějakého důvodu. Mm-hmm. Ale já jako rodič miluju svoje děti a fakt je miluju. A možná to nebudou vidět v momentě, kdy jim budu říkat, že nemají vyčištěný zuby, že chodí bez bod, že jsou špatně oblečený a tak dále. Ale tam někde uvnitř ta láska je veliká. A myslím si, že je u každého toho rodiče. Jo. Akorát já neumí projevit. Tak já, když jim to dokážu říct, tak to, je, to vlastně jako léčím ty svý rodiče a ty pak léčej ten vztah ke svým tátovi. Že většina našich rodičů dělala jenom to, co uměla, to, co je naučili jejich rodiče. Mm-hmm. A ty dělali to samý. Ale když jako já si vemu svýho tátu, tak můj děda byl ve válce. Jo. A můj praděda byl někde nějaký legionář. Jo. Že vlastně ty chlapi zažili takové věci, o kterých mnohdy často nedokázali vyprávět. A zažili, a stejně tak ale ty ženský, ty zažili jako spoustu jiných traumat, ty zažili znásilňování, ty zažili jako takové věci, proč třeba nenávidějí chlapy, jo? Jako to, toho tam je mraky. Hmm. A těm já potřebuji udělat úplně stejný poklony jako tomu mužskému rodu. Ty jsou jí mámě, že ji respektuju taková, jaká je, možná, že se o mě stará moc, nebo moc málo, jo, ale fakt dělá to, co umí. A OK, to je, to seš ty a já ti to jako nechávám. Mm-hmm. Máš na to právo, respektuju tě. A děkuju za ten dar života, protože ty mámy tam jako, ty krváceli za nás, ty s náma byly všechny ty hodiny, dny, kdy nám rostly zuby, kdy jsme měli prdíky, kdy prostě jako vždycky tam byly. Jo, a možná jako přítomnější, možná někdy nepřítomnější, možná některá prostě pila, kouřila, nebo tam nebyla tak, jak já bych potřeboval, ale jako to, že jsem se narodil, tak vlastně oni už jako splnili. Jo. Mm-hmm. Že to, všechno, co je navíc, už je navíc. A to, to ještě si to potřebuji uvědomit i já, že já v nějakou chvíli potřebuji jako fakt pustit ty svý děti. A jinak budou jako na mě závislí. Jinak jim tam nenechám jako postavit na ty vlastní nohy. Áno, áno. Skvěle sa mi skladá zase taká tá skladáčka aj k tomu, že s tými emóciami ako pracovať a že je to proste veľmi, veľmi, veľmi dôležité a je to odpustenie vlastne. Odpustenie, pochopenie toho príbehu aj rodičov a že človek keď to pustí, tak je potom taký ten hnev a tak to z neho nejako opadne. Neviem to teraz momentálne tak popísať pekne, ale veľmi, veľmi zaujímavé. Hm? Ja si třeba pamatuju, že môj táta, mýho tátu zavřeli. Jo. Táta jako pašoval asi 8 kilo heroinu. Prostě po revoluci byla jako taková skvělá doba, kdy on byl podnikatel a dostal se jako na nějaký životní standard, ze kterého nechtěl jako slíst. A vlastně nějak, v nějakých věcech se mu přestalo dařit, tak šánul po té jednodušší cestě a vlastně ho za to zavřeli. Jo. A pro mě, já v té době jsem byl scout a byl jsem hodně, jsem řešil hodnoty a bylo to pro mě jako důležitý žít podle nějakého jako ideálu. A najednou mi zavřeli tátu do vězení za to, že pašoval heroin. A pro mě bylo, to bylo jako
tam pro mě nastal jako zblížení s mým tátou strašně veliký. Když byl ve vazbě, tak já vlastně jsem se vůči němu neodvrátil, ale my jsme si k sobě našli fakt jako hezkou cestu. Napsali jsme si spoustu krásných dopisů. A to nebylo, že já jsem souhlasil s tím, co dělal. Ale to byl můj táta, kterýho já fakt mám rád. Měl jsem rád a mám ho rád pořád. A já nemusím souhlasit s tím, co dělá, ale to je jeho život. Ale pro mě vždycky bude to otec. Jo. Je pro mě důležitý jako vztah se mnou. Je pro mě důležitý to, co mi vlastně jako předal. Jo. A já vím, že si musím dávat bacha na nějaké věci, jo, abych nezvolil třeba jednodušší cestu. Mm. Ale prostě já fakt nemusím souhlasit s tím, co mý rodiče dělají, ale ještě to neznamená, že je zavrhnu a že se k ním úplně otočím zády. Takže to třeba pro mě bylo jako důležitý jako uvědomění, že to, co vlastně udělá potom můj táta, tak to je jeho život. To není moje. Jo. No. Skvěle. Dospěli jsme k tomu, že akoby dospeli. To je úplně, ma to fascinuje, že fakt tie rituály potom majú aj zmysel. Pokiaľ to samozrejme chceme urýchliť. Pokiaľ to nechceme, tak nás môže pravdepodobne život naučiť a v 40-ke to možno pochopíme, keď nie, tak OK. Budeme deťmi do konca života. No? V dnešní době se říká, že jako dospělost přichází, nebo ta hranice dospělosti, kdy lidi se vnímají jako dospělí, tak je 36 let. Tak hádám, ještě mám teda tých 7-6 rokov, tak hádám, to dovtedy bude. To bude 29, takhle, jo? Áno. Tak to seš mladý fík. A možno keď boli tie rituály, tak možno by som bol už dospelý, ale tiež vnímam, že proste treba tam pracovať ešte veľmi veľa na tom. Jo, ja vnímam, že sú ako dve veci. Jo. Jedna vec je, že žijeme díl, máme ako inak nastavený, ta naše kultúra od nás nepotrebuje, ani ten stát nepotřebuje, aby jsme prostě v 16 byli dospělí. Ano. Takže máme nějaký jako předpich si užívat to dětství díl. Máme tam takovou divnou dobu právě mezi tím dospěním nebo dospíváním a dospělostí. Jo, takový ten stav mezi tím 16. rokem a 36. Což je jako vlastně fáze, která není pořádně pojmenovaná. Jo. A jestli je to nějaký ten teenagerský věk, nebo jestli to je, nevím, jak to nazvat, jo? Ale rozhodně je na to nabalená kultura v oblečení, hudební styly. Jo? Vlastně jako nechci dospět, nepotřebuji dospět. Ano. A ono jako úplně není dobře, když to je extra dlouhý, ale zároveň nepotřebuji to uspěchat. Jakože v 16 země musí být jako dospělý muž. Bo někdy se to někomu stane a často to je spojený s tím, že a já nevím, musí se postavit na vlastní nohy, protože nefunguje rodina, nebo prostě někdo zemřel, jo, je tam nějaká takováhle věc. A ty lidi jsou jako dřív dospělí a nějak se jako dospěli chovají. Zas přišli o nějakou část dětství. Ale zase se dokážou víc postavit na vlastní nohy. Ale budu si ho potom vynahradat v dospělosti? Myslíš si, že to tak bude? Lebo já si myslím, že potom asi to může být problém celkem. No, otázka, v kolika letech se musím postavit na vlastní nohy. Okay. Když musím udělat ve 12 letech a začít se starat o rodinu, tak jasně přišel jsem u nějaké dětství, něco mi to přinese. Jo. Já myslím, že každá ta věc mě nějak jako sformuje. Mám tam nějaké zranění díky tomu a buď to si to jako doplním někdy jako v bestáří nebo v dospělosti starší nebo v té starší dospělosti, a nebo si to nikdy jako nedoplním a bude mi něco chybět. Ano. To se může stát. Ale může se stát, že nemusí. No? Že si užiju prostě to, že budu mít děti možná mladší, že si vybudu kariéru a že možná najdu smysl života o kousek dřív. Jo? Mhm. A u někoho to může být to, že se mu to fakt protáhne a vlastně nebude chtít být dospělý, jo. Protože jako nechci, že co dneska znamená být dospělý. Jako těší se někdo na to být dospělý. Když se jako, jsou jako různý průzkumy, nebo když se ptáme lidí, nebo na to máme jako i krásný seminář nebo kurz, tak být jako dospělý v dnešní době znamená být rodič s hypotékou a co ještě tam bylo něco?
No prostě já vlastně najednou, to znamená, abych byl dospělý, tak se musím chovat jako spořádaně, musím chodit někam do kolbenky, musím mít tu hypotéku, musím. A vlastně se mě nechce. Jo, ale to, já můžu žít úplně jiný život, ale dospěle. Takže já nemusím žít tak, jako to žijou všichni lidi okolo mě. Ale potřebuji jenom vědět, jak to vypadá, potřebuji vědět, že mi v tom je dobře. Jo. Takže OK, můžu se živit tím, že budu nějaký tady nomád, který prostě bude psát blogy a bude jezdit po světě a budu si to užívat. Jo, možná si založím rodinu a budu takhle jezdit s ženou a s dětma a bude to fantastický. Jo. Starám se o sebe, starám se o děti, prozkoumáváme, pak se někde zakořením, jo, najdu si místo nebo ne, to já nevím. Jo. Ale to fakt nemusím jako žít ten standardní život. Jo. Ale spousta lidí vlastně nevidí jinou možnost, tak to jako oddaluju. Jo. Vyhýbám se té zodpovědnosti. Takže můžu s tím začít dřív a můžu s tím začít později. Za mě když si to uvědomuju už v momentě, kdy studuju školu, že se potřebuju jako makat na tom, abych já se cítil jako dospělej, přebíral zodpovědnost za sebe, OK, ještě mě nějak částečně živí rodiče, ale nebudu toho zneužívat a budu chodit na brigády a budu jim přidávat jako peníze na bydlení. Já nepotřebuji se prostě v 18 hnedka odstěhovat někam pryč. No. Protože v dnešní době pro mladý lidi je fakt jako těžký jako si zařídit bydlení, sám si ho koupit. Jo. Můžu jít do nájmu, jasně, když už jsme dva, to zvládneme. Jo. Ale zároveň já můžu žít u těch rodičů a můžu s nima mít jako dobrý vztah, jako dospělý vztah. Jo, protože my velmi často jako utíkáme od těch rodičů a všichni se těší, až se jako odstěhujou, a aby mě mý rodiče neměli jako ve své moci. Ale o tom to není. Já s něma můžu žít v několika generační domě a můžu mi v tom být fakt dobře. Mm-hmm. Rodiče mě můžou pomáhat a já můžu pomáhat jim, ale nejsme na sobě závislí. Je to jako naše dospělé rozhodnutí. To se vlastně všechno dá. Mm-hmm. Teďkom něco jsem chtěl říct, to už nevím co. Ja som mal pre teba prichystaných toľko otázok a preto sme prebehli všetko bez toho, že by som si ťa nejako pýtal a prirodzene sme k tomu prišli. Ale určite by som ťa ešte pozval niekedy, lebo myslím si, že to, čo rozprávaš, tak dáva veľkú logiku mne. Samozrejme nemusí to všetky, ale zas som si potvrdil niektoré veci a zas nejakú tú svoju skladačku dal dokopy. Ale poďme prejsť na posledné nejaké také otázky, ktoré dávam väčšinou všetkým. Čo je pre teba šťastie? To je skvělá pár nemůžka, jenom zlatá. Ale štěstí pro mě je štěstí, že můžu žít život takové, jaký ho žiju. A s lidma, který mám okolo sebe. A štěstí je pro mě, že mám svý děti. Super. Mě přijde, že mám jako fakt štěstí na lidi, na rodinu jsem měl, že já žiju šťastný život. Já, když jsem to řekl naposledy, tak jsem dostal takovou životní lekci, tak jsem zvědavý, co přijde, jo. Ale... No ale tak k tomu můžeme dojít, nevím, či to sice nebude na dlho, ale kľudne. Čo je u teba nějaké životné zlyhanie, z kterého si se něco naučil? Životní selhání. Já vlastně nevím, jestli můžu o něčem říct, že je moje životní selhání, protože já jsem ne vždycky udělal všechno a teď je otázka, co je dobře. Mm-hmm. Ale to, jak jsem to udělal, vždycky k něčemu vedlo. Takže každý selhání vedlo k nějakému ponaučení. A někdy to byla rána palicí, někdy to bylo pošťouchnutí, a někdo mě jako někdy zahrnul něčím. Vlastně nevím, jestli mám jako selhání, o kterém bych si řekl, jako tohle jsem dělat neměl. Že to je jako spousta drobných věcí. Nemůžu říct, že bych měl nějaký jako fakt velký selhání. Takže sbíraš iba zkušenosti teda. No, jakože jsem chvíli si říkal, že moje velký selhání je to, že jsem se rozvedl. Jo. Ale pak si říkám, že... jako žít ve vztahu, ve kterém bych nebyl šťastný, tak nemůžu říct, že to je selhání. Mm-hmm. A co vedlo k tomu rozvodu, tak byla jako spousta různých věcí. Mm-hmm. Z mojí strany, ze strany mý bývalý ženy, jo, že
vnímám to jako nějaký momenty učení. Selhal bych, kdybych si z toho jako nepoučil. Ako podľa teba viesť šťastný život? Keby sa ťa niekto opýtal, že ty vyzeráš tak šťastne. Ako viesť život? Šťastný. Jo. Ale ja si myslím, že ten recept na ten šťastný život má každej svůj. Potřebuji jako nejít proti sobě. Nedělat věci, které mě dlouhodobě nedělají dobře. Jo. Že můžu na chvíli dělat i něco, co, v čem jako nejsem zrovna šťastný, když to vede později k tomu, že jsem třeba svobodný, nebo že je mi v tom dobře. Jo. Že chvíli se můžu jako sebe zapřít a nebejt v tom štěstí, nějaký kousek té životní fáze jako překlenout ne úplně v hezkým, ale nesmí to být standard. Potřebuji dělat to, v čem je dobře, abych se jako smál, radoval, abych měl někoho, s kým to můžu sdílet a zároveň, abych dokázal, já se třeba teď učím hledat to štěstí, tu vděčnost, tu lásku, kterou dostávám, tak si ji učím hledat sám v sobě. Mm. Protože jsem dřív byl a vlastně částečně ještě pořád jsem závislej na tom, co si o mě myslí druhý lidi, jak mi tu lásku dávají ty ostatní. Pořád ještě to jako potřebuji a dělá mi to moc dobře, když to dostávám od těch ostatních lidí. Ale učím se to dávat si to sám. No, to je pro mě teď jako výzva, jo? Že si jako užívám vlastně samotu a užívám si to, že dokážu udělat šťastným sám sebe, jo? Nebo že dokážu se ocenit sám, nebo být vlastně v tom míru sám se sebou. Ano, ano. No z toho, čo rozprávaš, tak mi vychádza tak prijať sa sám seba teda a byť šťastný sám so sebou bez všetkých okolo mňa. Znie to tak čudne, ale myslím si, že to dáva veľký zmysel potom. No ja myslím, že to je ako základ. Protože v momente, kdy potrebujú, abych byl šťastný, k tomu, abych byl šťastný, potrebujú lidi okolo mňa, tak si vytvářím závislostní vztahy. Vlastne. A pak jako to chci od nich, potřebuju to od nich, než abych to dokázal dávat já jim. A v tu chvíli pořád jedu, jako, že na prvním místě jsem já a abych byl šťastný, tak to potřebuji, abyste mi to dávali vy a když mi to dáte, tak pak vám to můžu dát já. Aby to mělo být vlastně obráceně. Já bych měl dokázat si najít ten zdroj, nějaký svůj, to svý štěstí sám v sobě. A pak to může rozdávat. Mm. A umějí třeba skvěle, to umějí ženy. Jo. Takže já vlastně pracuji na svém ženském principu teď. Okay. Ženy, když dokážou si odpočinout a dokážou prostě si dát tu lásku sami sobě, tak se najednou jako rozsvítějí a zahrnou tou láskou všechny ostatní. Jo. My jako chlapi to máme víc v tom, že umíme opečovávat ty ostatní a díky tomu nás zahrnou tou láskou. Ale a když to je hodně, tak je to vlastně takový závislostní. Takže já fakt se učím dávat to sám sobě, abych to mohl dát druhým. Super. No, máme tému na další rozhovor teda. Posledná otázka. Nějaké knihy vieš odporučit? Aj na tu tematiku, kterou jsme preberali? Či to jsou rituály, alebo výchova? Něco, co tě ovplyvnilo? Alebo nenapadá tě momentálně? Ale no, napadá mě spousta knížek. Kus prvé, čo tě napadlo, to je jedno. Seznam. A teď mi tady na stole leží Uzdrav svý vnitřní zranění od Liz Bourbeau. Od koho? Liz Bourbeau. Okay. A to je, myslím, že to je Kanaďanka. A ona jako mluví o 5 základních zranění, které máme v dětství. A ty se jako propíšou i do našeho fyzického těla. Že to jak vypadám, nebo to mý zranění je spojený s tím, jak vypadá. Jo. A tak to je pro mě hodně jako zajímavé, teď to čtu, uvědomit si, který to zranění mě formovalo a abych s tím mohl něco dělat, jo. Aby mě nemělo v té mý moci. A když jsem u takových knížek, který mluví o vztazích otec, syn, dítě, nebo otec, dcera, otec, syn, matka, dcera, matka, syn, tak to mám moc rád, chybějící syn, nebo chybějící otec, chybující syn a druhá knížka je jako o vztahu otce a syna a pak je Anatomie lásky, která je od stejného autora
A teď nevím, jak tak jako francouzský název to má. To klidně, já ti to můžu poslat. Super, abych to špatně bych to řekl. Keď tak já to tam potom dám, keby náhodou mám někdo zaujem. Lebo já mám zaujem samozřejmě, takže já to dostanem. No, jako fakt záleží, já teď hodně čtu knížky o mužství, tak mám rád Bidulpa, nebo když jsme se bavili tady o těch přechodových rituálech, tak Co dělá z chlapců muže, je krásná knížka od Bretta Stephensona, nebo Stevense Stephensona. Mm-hmm. No, vlastně jako člověk, který jezdil do Čech, a chvíli dělal tady dokonce kurzy na to, a teď bohužel má nemocný záda, takže nejezdí. Mm-hmm. To je chlap, tak ten nás podporuje i s Transitionem. Jo, že je spousta těch knížek je vlastně mraky. Super, super, ďakujem. Kde ťa ľudia nájdu? Máš nejaké kurzy momentálne o venovky, keby náhodou chceli spolupracovať ďalej s tebou? Jo. Teď mám onlineové kurzy, dělám mužský kruhy a dělám jednu za 14 dní, vždycky v pondělí a najdete to na mojich stránkách www.otecasyn.com a chystám teď někdy v prosinci, budu mít takový kurz o životních fázích právě. Je to nazvaný seberozvoj pro autentický leadership. To je hodně jako zajímavá věc, autentický leadership, teď je to docela moderní. A tam budu mluvit o životních fázích. Jo. To je vlastně podobná věc, o kterých jsem mluvil, když jsme měli Zoom s mužama, mužem SK, s chlapem. Tak tam to bude vlastně otevřený takový jako webinář nebo prostě kurz, kam se můžou lidi přihlásit. A to se najde zase na www.teamtest.cz a pak vlastně chystám na jaře, až padne korona, až se bude moct vídat, tak budu mít vše možný kurzy pro otce syny, otce dcery, matky syny a chystám se dělat i pro otce dcery a otce a syny, ale pro jako dospělý. To znamená, že to není jako 6 až 10 nebo 11 až 15 let, ale od těch 16 nebo třeba ve 40 můžete vzít svýho tátu a jet s ním vlastně na kurz. Je to pomoc. A vidíš, že pravděpodobně je to potřebné. No a to si myslím, že bude moc hezký, že tam právě proběhne to, co jsme vlastně nadrnkli, když vemu toho svýho tátu nebo svoji mámu a dokážu někdy jim říct všechny věci, které mám na srdci, ať už ty svý výčitky, abych je ze sebe dostal, pak ale jim potřebuji říct všechny ty věci, za které jsem jim vděčný, za to, jak mě vychovali, čím mě inspirovali, co mám vlastně stejný jako oni, jo, za co je mám rád, poděkovat jim a tyhle věci si říct, tak v tu chvíli ten rodič vlastně může se ke mně chovat jako k dospělým, protože možná sám to neumí mě dát, protože to sám neuměl dát svým rodičům. Áno, skvelé, super, super. Pokiaľ by si mal aj nejaké odkazy, tak ja to pridám potom do popisu, aby to mali rýchlejšie ľudia. A už určite je zase spuštění přihlašování na Transition, takže jestli máte niekoho, nejaký kluky okolo sebe ve veku 16 až 21 let, tak doporučte im Transition. To je to fakt krásná vec a ale môj syn už se těší, že tam pojede. Nebo rozhodně s tím počítá a tomu teď je 15. Jo. A myslím, že to je fakt důležitý. Pro někoho to je začátek té cesty do dospělosti, pro někoho je to stvrzení. Že někdo nám občas říká, a to my už to víme, teď on už je jako dospělej. A řekli jste mu to někdy, no ale on to ví, to je. No. Tak prdlačky, je potřeba ho poslat na Transition. Super. Ďakujem ti za tvoj čas, bolo to, myslím si, skvelá hodinka a pol. Ja by som dokázal s tebou rozprávať asi aj 4, ale tak verím, že sa niekedy budeme vidieť osobne a môžeme prebrať ďalšie témy, lebo... Mne by zajímalo, jestli to niekto poslouchá. Myslím si, že pár ľudí sa nájde. A možno tí ľudia, čo to riešia, tak môže to byť pre nich nepodstatné, ale fajn, môžu to vypnúť, môžu byť dospelí, vypnúť, nepočúvať. Pre tých ostatných je to tu pre vás. OK. Super, tak majte sa teda pekne. Moc ďakujem za pozvání. Moc hezky sa mi s tebou povídalo. A díky za krásne otázky. Za maličko. Čaute. Tak jo. Premýšľanie o tom, čo je to šťastie?
a hľadanie odpovedí, ako byť šťastným v dnešnej dobe. Moje meno je Richard Čaja, počúvali ste podcast Cesta za šťastným.